se Vladimír Caletka, Kristýna Caletková, koně Lex a Bendy. Ze stáje Caletka první kole 149,3 sekundy. Předvedli nám čistou jízdu, tak máme držet palce, aby to bylo taky kole druhé. Jste srdečně zváni do tohoto horského penzionu Nová Polana. Ten je situován ve svahu nad obcí Dolní Hlomná s krásným výhledem do údolí a proti váhu jsme dřevem Československé hranice. U celého rezortu se nabízí velká škála do pězortu svojeného ubytování srdečným designem, vedou dokonce výstavit pokojí s vlastním sociálním zařízením, nebo apartmány dokonce s vlastním vrtulem, ale také primární wellness, sauna, zkrátka všechno to, co potřebujete ke skvělé dovolené, to vám poskytuje horský penzion Nová Polana, generální partner soutěže Vejstřeží. Kristýna Caletková jsou v cíli druhého kola 135,76.